Dobrý večer všem. Vítám vás na této online diskuzi Dominikánské 8, kterou bohužel nemůžeme uspořádat, jak bychom rádi u nás v barokním refektáři, alespoň streamovaně, když už ne za účasti všech četných hostů, kteří by nepochybně přišli na tento zajímavý večer věnovaný knize Kdysi kněz na věky, rozhovor s Ludmilou Javorovou, který vedl Zdeněk Jančaří. Ta kniha je strašně zajímavá, to téma je hluboký svědectvím a moc se na tuto diskuzi na tento večer těším a předávám slovo Kláře, která bude dnešní večer moderovat. Dobrý večer, já tady vítám naše vzácné hosty Zdeňka Jančaříka. Dobrý večer. Rozhovoru s Ludmilou Javorovou. Zdeněk je salesián, katolický kněz, dlouholetý šéfredaktor nakladatelství Portál a aktuálně působí v Brně, v městské části Žabovřesky. Dobrý večer, Zdeňku. Dobrý večer. Martina Vaňáče. Martin je katolický historik a teolog, působí na Evangelické teologické fakultě a taky v časopisu Getsemani, který je vlastně takovou platformou skryté církve dnes. Jestli to tak můžeme říct. Dobrý večer, Martine. Dobrý večer. A teďka ještě předám slovo Martinu Bedřichovi, šéfredaktorovi aktuálnímu šéfredaktorovi nakladatelství Portál, které knížku vydalo a který nám k tomu řekl pár slov. Martine. Tak, zdravím za nakladatelství Portál, které knihu vydalo. Pro mě bylo strašně zajímavé, když Zdeněk Jančík přišel s tím, že vlastně na svém novém působení v Brně se setkal s Ludmilou Javorovou a navázal s ní nějaký kontakt, začal s ní povídat, začal objevovat ten příběh, který tak patentně lidé znali, měl najednou možnost do něj proniknout hloubš a přišel tedy s nápadem udělat s paní Javorovou knižní rozhovor. Pro mě to vlastně nebylo nějaká věc váhání. Jsem přesvědčený o tom, že tyto typy hlasů mají zaznít, když se včas zaznamenají, když tady je tento typ svědectví. To, že to bude kontroverzní téma pro různé skupiny lidí, že to bude téma pro historiků, teologů, jiných zainteresovaných, jiných pamětníků, to je zcela v pořádku a je to jenom dobře. Klíčové je, že se tohle svědectví odtne na papíře, že zůstane v nějakém smyslu nadčasově uchované a potom, ať si s tím ta širší veřejnost dělá, co chce, ať o tom přemýšlí, ať se nad tím vzteká, ať se tím jakkoliv zaobírá. Ale to, že to vůbec vzniklo, že zde některé to zachytil, že to dal nějakým způsobem dohromady, si myslím, že samo o sobě je prostě hodnotou. A skvěle to zapadá vlastně i do té atmosféry současné situace, do atmosféry pontifikátu papeže Františka, do situace všech možných hlasů, které plédují ať na tu nebo na onu stranu, protože všechny tyto hlasy potřebují nějaký korektiv a mnoho těch podnětů vlastně v tom rozhovoru s Ludmilou Javorovou zaznívá. Ta kniha není černobílá, není jednoznačná, spousta věcí je tam velmi problematických a je to pro nás vlastně obrovská výzva. Znovu se potvrzuje to, o čem jsme před časem hovořili s Tomášem Petráčkem, že prostě to české prostředí si říká o to, aby se stalo takovou zvláštní laboratoří toho katolického myšlení. Ať tady v těch podmínkách historických, geografických, duchovních a tak dále, vznikne něco, co se bude moct stát určitým kadlubem toho testování, přemýšlení, uvažování, rozhlížení se. A ten příběh Ludmily Javorové v tomto smyslu patří do duchovní dějin nebo do duchovní mapy českých a moravských zemí a tahle kniha je prostě perfektním takovým odrazovým můstkem pro to, co může následovat. Takže tolik za mě a moc se těším na debatu, která tady teďka zazní. Hezký večer. Díky, Martine. Taky večer.
Už déle než rok máme Dominikánské 8 plánu věnovat pravidelně velkým osobnostem České církve 20. století, které mohou být, jak už Martin zmínil, inspirací pro naše dnešní přemýšlení o církvi. Museli jsme odložit už dvakrát Voď večer, Dvěřinovský večer i Boušovský večer. A teď tedy s večerem věnovaným Ludmile Javorové nad nově vydanou knížkou Ty si kněz navěky skáčeme rovnýma nohama do problematiky skryté církve. Toho, co z jejího odkazu zůstalo ležet ladem a co by pro naši současnost mohlo být inspirativní. Mám dojem, Zdeňku, že pro vás to byla taky jedna z důležitých motivací pro vznik toho knižního rozhovoru s Ludmilou Javorovou. Můžete k tomu něco říct? Určitě. Já teda nejsem historik, jsem vlastně náhodný pozorovatel toho brněnského prostředí. Tím, že jsem se dostal z Prahy do Brna, tak jsem se tady seznámil úplně z kraje s Jirkou Hanušem, který kdysi udělal dvě knihy s Petrem Fialou o skryté církvi, té brněnské především, jo, především o té, které říkají koinotes. No a díky Jirkovi jsem vlastně přičichl tady k tomu tématu a potom velmi čistě náhodou jsem se potkal s Ludmilou Javorovou, protože jsem zjistil, kde bydlí. Dohodl jsem si s ní návštěvu, navštívili jsme ji ještě s jedním spolubratrem a ještě s jednou kamarádkou z Židenic. No a já jsem do toho vstoupil tak trošku jako parašutista, který spadne padákem na neznámé území. Jo? Já jsem nebyl vlastně zasvěcený předem, když třeba při prvním rozhovoru zaznělo, že byl nějaký kobeřický koncil, tak já jsem vůbec netušil, o co šlo. No každopádně už při tom prvním rozhovoru jsme se dohodli, že je to fascinující svědectví ženy, která si nese sebou povědomí o kněžském svěcení, i když je to třeba z hlediska katolického práva, církevního práva problematické, tak ona prostě žije jako kněz a to prožívá. A to mě na tom vlastně fascinovalo. Děkuju. Obecně se ví, že Felix Maria Davídek vysvětil ženu a pro řadu lidí je to důvod k tomu zlomit nad ním hůl, že to prostě přehnal, jak byl to úlet, jak říká Ludmila Javorová na začátku knihy. Podobně se řada lidí dívá i na jeho svěcení ženatých kněží. Méně se ví o tom, v jakém kontextu k tomu došlo, co tomu předcházelo. Do jaké situace vlastně Felix Maria Davídek Ludmilu Javorovou vysvětil? Můžu ještě se obrátit na vás, Deňku, zase. Tak, alespoň co vím z rozhovoru, a už to vím i od několika kněží, kteří byli vysvěceni právě Felixem Davídkem, tak to bylo v mimořádné situaci církve, kdy Felix Davídek přemýšlel o tom, jak zachránit určitou část církve, která je pronásledovaná. Čili ona, Ludmila Javorová, byla svěcena především pro pronásledovanou církev a především pro pronásledované ženy. To z toho rozhovoru jasně vyplývá. Ona nebyla úplně primárně vysvěcena jako prostě obecně pro obecnou církev, která by se pohybovala ve svobodných poměrech, ale ona počítala od začátku, od toho roku 1970, kdy byla vysvěcena, s tím, že půjde do vězení. A dodnes ona je jakoby připravená jít do vězení. Jo? To prostě ona to v sobě takhle nese. Čili to svěcení bylo takové do jisté míry selektivní, nebo partikulární, nebo zvláštní v tom smyslu, že ona byla vysvěcena opravdu jako ten bojovník do bojové situace. Ta inspirace do jisté míry pro Davídka byla od Boromejek. Ona je tam jmenovaná Vojtěcha Hasmandová, kterou navštívili, ona byla tenkrát představená kláštera a ta jim říkala, udělejte něco pro ženy, které jsou ve vězení, politické vězenkyně.
Davídek to pochopil po svém. Já si myslím, aspoň z toho rozhovoru to úplně nezaznělo, udělejte to, že vysvětíte ženy. Já to tam nezaznělo. Každopádně on to pochopil jako pobídku k tomu, aby vysvětil ženu nebo ženy, které by šly do věznic a tam působily jako vězeňské kaplanky, jak tomu dneska říká. Martine, vy byste k tomu něco měl dalšího? Té situaci vlastně, jaké jde. Ten argument, že jak si to srovnání, které tam nesedělo, které nejenom Lída Javorová připomíná, že zatímco v těch vězeních ty muži měli možnost, slavili tam bohoslužby, měli tam mezi sebou kněze, měli tam vlastně, když to někdy slyšíte, já to nechci zlehčovat, ale někdy tam měli i univerzitní vzdělance, měli tam jako tenhle ten luxus a tohle to zázemí, tak pro ty ženy to bylo nesmírně náročné. A zvlášť třeba i pro ženy řeholní, to proto tam byl ten hlas, když byly ty řeholnice zavřený, oni byli předtím dřív zvyklí na tu službu kněze, často jaksi v těch svátostech byli i aktivnější než muži, byli na to jako zvyklí a najednou se ocitli, když byli zavřeny třeba i na několik let, tak se ocitli bez téhle z té duchovní podpory a bez té spirituální podpory. A to si myslím, že byl jeden z těch hlavních důvodů, který tam je. Tam ještě třeba to svědectví, které samozřejmě můžeme ho vnímat všelijak, ale to svědectví Davídka, když byl zavřený, že volal tam směrem do té ženské věznice, že tam jako volal ta slova, že vás zbavuje hříchů. Že... Ano, rozhřešení, že volal přes zeď. Je to takový trošku zvláštní jako pojetí kněžství, nicméně to jako vyjadřuje tu starostlivost o ty ženy bez téhle té duchovní podpory. Ale ještě bych řekl, že tam je druhý moment, který bych možná i zvýraznil. Tohle je taková užší historický kontext, ale mě na tom vlastně hodně zaujalo, že tady Davídek ukazuje se v něm ten prvek jistý jako geniality, že předchází vlastně ty úvahy, které potom v polovině 70. let nejenom v katolické církvi, ale i v dalších církvích jako vedli k té debatě, myslím tím episkopálních církví, protože protestantské církve tohle znali už dřív, ale ty úvahy o ordinaci žen, že v roce 1976 papežská biblická komise vydává to rozhodnutí, že vlastně není v Novém zákoně argument proti svěcení žen. Na to zase reaguje papežský dokument Inter in Signores, který zase říká, že to církev neudělá a takovéhle věci. Ale je to už 6 let jako potom, co vysvětlil tu ženu a myslím si, že ta role těch žen v církvi, že v tomhle tom Davídek opravdu výrazně jako předešel tu dobu a těch motivů tam byla celá řada. Jo, tam u té Lídy je to potom, tam se zase říkáme mísí takový jako a to je v celém tom rozhovoru, jo? Takové ty opravdu důležité prorocké věci s těmi věcmi, až jakoby na mě působí téměř infantilně ta možnost třeba, že si nemohla šáhnout na ten biret, nebo ona tam má, že třeba ti její bratři, že ona vyrůstala v rodině se samými muži a že oni třeba tam slavili bohoslužbu. To v tom rozhovoru třeba není uvedeno to, co říká v jiné knize, že oni, když přišli v neděli z kostela, tak ty chlapci si hráli a slavili bohoslužbu a jí do toho nepustili, jako, jo? A že to nesla jako příkoří. Takže říkám, těch momentů tam byla celá řada, ale já bych zdůraznil, jak to vězení, tak jistý, jakoby to, čím opravdu předchází tu dobu a to, co má pro dnešek podle mě větší význam než jenom to vězení, jakoby to, že je tady charisma jedné poloviny lidstva, které ta církev vědomě odmítá a že se tím ochuzuje. Tomu se ještě vrátíme, ale možná bychom se mohli ještě ze začátku zastavit přeci jenom u nějakých reálí o skryté církvi, protože je to kontext, který už není pro všechny úplně jednoznačně jasný. Kdy a jak vlastně začaly skupiny skryté církve se objevovat, z jaké potřeby a jak fungovaly, v čem si byla podobná skrytá církev v Praze a v Brně, v čem se lišily? Můžete po pořadě se k tomu vyjádřit. Tak tím, že nejsem historik, tak já to vidím vlastně jenom selektivně ze svého pohledu. Protože mě třeba přijímal do semináře kardinál Tomášek, který byl vlastně úzce ve spojení s Kajetánem Matouškem a vím, že ten byl tajně vysvěcený.
nebo teď jsem se seznámil v poslední době s Janem Rybářem, který byl vysvěcený přímo ve věznici ve Valdicích, tak vím, že ta skrytá církev už od, řekněme, roku 48 až 50 se nějakým způsobem formovala a byli představitelé řeholí a byli biskupové, kteří přemýšleli, jak přežít v podzemí. Jedním z nich byl určitě taky potom kardinál Štěpán Trochta, který byl taky zavřený až do roku 60, asi 8 nebo 9 let. No a prostě ti lidé, kteří se sešli ve vězení v 50. letech, tak se velmi často sešli kněží a biskupové a profesoři teologických fakult v jedné celé třeba, nebo přímo na jednom pracovišti. No a tam si myslím, že vzniká takový brainstorming, co bude dál, až se dostanou z věznic. No a ti aktivní, kteří potom se vraceli z těch věznic, po té velké amnestii v roce 60 a potom někteří během těch 60. let, tak se začali angažovat, co se týká svých řeholí, anebo co se týká těch vztahů a kontaktů v církvi, které už měli předtím nějak prochozené. Čili Davidek, když se vrátil z vězení v roce 64, tak okamžitě přichází k Lidě Javorové, která se s ním už třenkrát angažovala a říká, co budeme dělat. Jo, to v tom rozhovoru zazní. Čili ti aktivní kněží a ti aktivní biskupové prostě chtěli něco dělat. A kolem těch nejaktivnějších nebo nejodvážnějších se potom formovala takzvaná skrytá církev, tak já to jako vidím. Jo? Že to nebyla nějaká organizace řízená zhora, ale spíš kolem aktivních lidí, kteří byli ochotní se angažovat, i když jim hrozil kriminál. A to bylo v Praze, to bylo prostě v Brně a to bylo po celé České republice nějakým, nebo Československu tenkrát, po těch tajných cestičkách, čili většina těch vztahů byly spíš ústní dohovory, ústní dohody, jakým způsobem budou zajišťovat výchovu nastupujících kněží, řeholníků, jakým způsobem jakoby zajistí chod vzdělávání těch budoucích kněží. Případně lajků. Děkuji. A Martine, nechtěl byste ještě trošku k podobě té skryté církve v Praze a v Brně něco říct vy? Tak to si asi musíme zrušit, jo? Protože ten fenomén vlastně podzemních struktur církve, já bych radši mluvil o různých strukturách jedné církve, je prostě mnohem složitější a vlastně souvisí s tím tlakem státu vůči té církvi, že ona ani se dost dobře to nedá jakoby rozdělit, dejme tomu nějaká ta oficiální, viditelná a ta skrytá, že? Protože že? Ta první várka těch tajně svěcených biskupů to provedly ještě ty řádně ustavení biskupové těsně potom v tom roce 49, případně na Prahu roku 1950, když jako vnímali, že ta situace bude se zhoršovat. A zrovna Felix Maria Davidek bych řekl, že je takovou pěknou ukázkou té kontinuity, jako kněz řádně vysvěcený v roce 1945, který už má vlastně během války, už má jako nápady různé podněty, který se snaží realizovat, ten režim mu to neumožňuje, ale který se vrací a v tom roce 1964 jako první, po čem se ptá, tak se vlastně ptá po těch jako bohoslovcích, kteří nevstoupili na tu státem regulovanou fakultu a pracoval s nimi už těch 50. začátkem těch 50. let. Takže on sám ukazuje takovou tu kontinuitu toho jakoby toho nadzemí a podzemí, chcete-li to takhle označit, ale myslím si, že, jak říkám, prokazuje jistou genialitu v tom, že jako má nějaký program, má nějaký plán, jako poměrně jako ambiciózní a rozsáhlý a daří se mu proto sehnat jako další lidi. Samozřejmě těch jednotlivců byla celá řada různých postav,
teologů, který kolem sebe shromažďovali různé kroužky. Troufám si říct, že ten projekt Felixe Maria Davídka byl jeden z těch nejambicioznějších. Vedle toho samozřejmě ještě běžely ty různé řádové věci. Ale když se mě ptáte jakoby na tu Moravu a Prahu, tak já nevím, tam se většinou potom mluví o tom podzemí až po tom kobeřickým jako sněmu, až potom jako rozchodu těch podzemních struktur, kdy ti biskupové, kteří se jako postavili, nebo to nešlo jenom o biskupy, prostě ti, kterým se ten Davídkův krok ve směru svěcení žen zdál jako příliš smělý, tak potom vlastně rozvinuli vlastní aktivitu na Davídkovi vlastně nezávislou. A zase to se rozbíhá různými jako nitkami. Tam je zajímavý, že samozřejmě ty lidé ani nevěděli, že nějaké jejich kořeny sahají jako k Davídkovi. Ty struktury prostě tam to fungovalo tak, že většinou ani jako se nevědělo, kdo je ten, věděl se jenom ten jeden nejbližší člověk a už se nevědělo, jako kdo je zatím. To až teďka zpětně historici různě zjišťujou, sepisujou různý ty spojení a takovýhle. Ale jednu věc, kterou jsem jako zaznamenal v tom rozdílu mezi tou Prahou a tou Moravou, a berte to s velkou jako nadsázkou, ale vnímal jsem i v rozhovorech s těmi Davídkovci, kteří teda při Davídkovi zůstali i potom v roce 1970, tak jsem to tak jako vnímal, že tam byli ti kněží, případně biskupové, co jsem četl svědectví, a přiznávám, používám obraz, který jsem v jednom rozhovoru vyčet, jako byli takový jakoby parašutisti, výsadkáři, který byli osamocený, postavený tam do toho pole, většinou tu liturgii slavili jenom v domácnostech, jako velmi, velmi v omezeném kruhu. A po rodinách, po rodinných. Ano, a hodně se ale angažovali různě jako v nemocnicích a v tom terénu prostě fungovali ne jako kněží, nebo respektive jako kněží, ale ne takhle navenek. A že to bylo takový, jak říkám, ten obraz byl takový jako výsadkáři jednotlivý, takhle vysazovaný. Ten okruh pražský, který se utvářel kolem Bedřicha Zahradníka, Fridolína, ne teda Bedřicha Provazníka, Fridolína Zahradníka, Jana Konzala a dalších, tak ten fungoval spíš tak, že se vytvářelo jako živá společenství a že šlo o to tam vytvořit, často se pracovalo s manželskými páry, že ti spolu společně studovali, vytvářeli takové jako různý kroužky mezi sebou a pro tohle to společenství se potom většinou z toho z jejich středu vybíral nějaký ten služebník, ten, který byl potom ordinován a sloužil pro tohle tu skupinu. Jo. Takže říkám, takový velmi jako hrubý rozlišení tohle z toho přístupu, ale samozřejmě znova říkám, je potřeba být opatrný, těch struktur, těch podob, těch jednotlivců byla celá řada a musíme mít na paměti, že přesto, že se pamětníci jako Ludmila Javorová otvírají, tak zdaleka ještě ne všechno jako bylo řečeno a ne všechno se ví. A je samozřejmě otázkou tím, že se ty věci prostě nepsaly a že si to ty lidé jenom pamatovali, tak je otázkou, jestli jako všechno dokážeme dneska rozklíčovat. A možná bych se ještě u toho zdržela, tady jste se dotkl něčeho, co taky zmiňuje Ludmila Javorová v tom rozhovoru, takovou jako specifický způsob pastorace natěsno, jak tomu říká, který v dnešní době hodně postrádá, tak mohli bychom se u těch specifik pastorace v té skryté církvi chvilku zastavit. Tak jestli můžu, alespoň z toho rozhovoru i z toho, co jsem třeba zažil ještě za totality, tak ta pastorace byla mnohem osobnější také proto, že ti kněží, kteří nebyli ve farnostech a kteří neměli tu běžnou agendu, jako dneska třeba profesoři církevního práva nebo já nevím, teologie a tak dál, tak měli na to čas. Oni měli vlastně volné víkendy. V práci se tenkrát taky moc nepracovalo, takže si připravovali ty víkendy a jezdili na chalupy nebo jezdili s malými omezenými skupinkami tenkrát a ty si vlastně vedli celoročně nebo dlouhodobě. Čili to působení na malou skupinu nebo na jednu rodinu bylo ale velmi intenzivní. A velmi často z těch malých skupin a malých rodin a třeba skautská potom ještě organizace taky tajná, tak odtamtud vycházely taky kněžská povolání nebo prostě intenzivně věřící lidé, kteří věděli, čemu věří a proč věří a byli silně navázáni třeba na Josefa Javoru nebo
na Pavla Váchu a podobně, jo, na ty důležité osobnosti té, toho koinotes nebo skryté církve. Takže to byla církev malých intenzivních skupinek, tak bych to nazval. No. Tak z rozhovoru vyplývá velký smutek, možná i určitá taková trpkost z toho, že se po revoluci se skrytou církví tak zametlo, že se nenavázalo na věci, ve kterých skrytá církev s velkým nasazením udělala velký krok dopředu, ať už je to otázka ženatých kněží, zaměstnaných kněží. Moji rodiče se například dobře znali s okruhem Václava, kolem Václava Dvořáka. Páter Pich pracoval, a jeden za mnohé, pracoval v nakladatelství a když byl po revoluci ze své práce vytržen a přesazen na faru do Jižních Čech, tak to nesl hrozně těžce, nebo i ten způsob pastorace, dokonce i to ženské svěcení, hrál v tom na začátku 90. let roli strach, nebo co vlastně bylo důvodem pro to, že se s odkazem skryté církve dál nějak nepracoval? Martine? Já si myslím, že to byl strach. A jak říkám, já tady vnímám důležitý svědectví Ludmily Javorové to o té jaksi odvaze a o tom důrazu na kreativitu, která byla u Felixe Maria Davídka přítomná. Jo, ta, jako ta různá svědectví říkají, že jsme se, že se mnozí prostě, že ty kněží a ta církev, že nebyla připravena jako na tu svobodnou vlastně dobu, jo, že nás to zaskočilo a vlastně řada lidí byla jako zvyklá na něco jako starýho, jo, že ten návrat nějakým starým formám ze začátku 20. století nebo někdy i z 19. století prostě pastorace, kněžské formace a dalších jako věcí, jakoby tam ta představa možná byla i trošku spojená s tím, že se jako vracíme do nějaký doby, ale zapomínalo se, že už tam chybí ten kontext, jo, že to, co v té době třeba mohlo ještě jako fungovat, nebo ta pozice kněze, která byla tehdy jako samozřejmější, ale to se týká i třeba role celibátu, že to prostě dneska už v tom jiném kontextu nemá vůbec takovou vypovídací hodnotu. A vysloveně trestuhodným bylo to, že tady převládá to tam, ta Ludmila Javorová často říká, že tam prostě převládá ten právnický pohled, který vlastně ze strachu, z potřeby zavést řád a pořádek prostě tady ani nechtěl naslouchat těm zkušenostem z toho podzemí, jo? Že tady vlastně se byli lidé, kteří samozřejmě dělali jako různé chyby, různé zvláštní věci, ne všechno nám dneska musí připadat jako fajn a vnímáme to, že to bylo prostě v nouzové situaci, ale přesto udělali zkušenost, udělali jako velký kus práce a často i jako s osobním nasazením a myslím si, že je nefér, že tady ta zkušenost jako nebyla vyslechnuta a nebyla nějakým způsobem zapracována. Jo, ta snaha, jako člověk samozřejmě chápe, ta snaha spolu s tou svobodou zase nastavit ty, sestavit ty, jmenovat biskupské konference a zajet do toho jako zaběhnutého provozu. Tady byla evidentní, možná, že tam hrála roli i nějaká jako osobní řevnivost, protože tam jako bylo napětí už vůči Davídkovi a jeho působení. Tam v tom rozhovoru sice je 1987, ale ono to bylo začátek 80. let, 81, 1982, kdy tady byly i se začaly objevovat to zpochybňování toho Davídkova působení a té jeho jako zkušenosti tak, a té jeho praxe. Takže tohle se do toho jako promítalo a je opravdu jako velká škoda, že ta církev, která se říká katolická, všeobecná, prostě se občas chová tak jako úzkostlivě, že se bojí tu zkušenost všeobecnou nějakým způsobem přijmout a zpracovat jí, promýšlet jí, poslechnout si jí, jo? Že se velmi brzo byla pravidla a to je sice kapitola, bych řekl, asi ještě na další povídání, ale to, jakým způsobem se potom jako zacházelo s lidmi z toho podzemí, bylo opravdu jako nefér. Možná, že to není jenom nefér, ale taky z dnešního pohledu obrovský ochuzení. Že? Když už jste zmínil to, je to zacházení s dalšími lidmi z podzemní církve, tady bych skočila trošku zpátky
Co se týče svěcení ženatých mužů, to se objevilo, tahle představa se, nebo idea se objevila u Davídka až po té zkušenosti vězení, nebo už i takovouhle myšlenku nesl nějak delší dobu? Já to přesně nevím. Každopádně já si myslím, že Davídek, myslím, no, z toho rozhovoru, který je pro mě takovým klíčovým svědectvím o Davídkovi, bych vyčetl, že Davídek se považoval za proroka parúzie, to znamená druhého příchodu Kristova. On byl takovým žákem teologa Teilharda de Chardena, vyloženě to bral jako takové prorocké poselství pro církev. No a snažil se posouvat až tak nedočkavě určité věci, což mu umožnili takzvané mexické fakulty, to znamená prostě možnosti pro biskupy v době pro následování. Jo, prostě v té době, kdy nebylo možné komunikovat s Vatikánem, tak bylo, alespoň podle jeho představy, možné dělat různé věci, které jinak v té oficiálně žijící běžné církvi ve svobodě dělat nelze. A proto on posouval hranice, podle mě vědomně posouval hranice, jedno z těch posunutí hranic je právě svěcení ženatých mužů, protože on si vybral kandidáty z toho svého okolí, které považoval za jasně kněžské postavy. No a dalším takovým největším, takovým vrcholným jeho kusem bylo právě svěcení žen nebo ženy na kněze. Takže já si myslím, že Davídek v tom byl mimořádný na svou dobu, protože si dovolil věci, které si žádný jiný biskup nedovolil. Jestli můžu k těm ženatým kněžím, tak ale tuhle praxe církev zná, a nejenom teda ta východní část katolické církve, kde je to běžná jako záležitost, která tady je, i toho, že připomíná tu skutečnost, že ženatí kněží prostě tady v minulosti v rámci katolické církve byli a že tohle to opatření toho celibátu je opravdu jako disciplinární církevní záležitost, kterou je možné změnit. Ale už koncem 50. let za pontifikátu Pia 12. tady existují příklady kněží, byli to původně luterští pastoři, kteří když přestoupili do katolické církve, tak mohli působit dále jako kněží a byli teda ženatými kněžími. Takže určitá zkušenost tady byla. Zajímavý tam je, to je fenomén, který někteří ty pamětníci neustále připomínají. To obdivuhodný, takhle, řada lidí, která prošla těmi vězeními 50. 60. let, tak říkají, my jsme potom vyšli ven a my to, co jsme promýšleli tam za těmi zdmi, a slyšeli jsme o druhém vatikánském koncilu, jak jsme najednou byli překvapeni, že to vlastně souzní s tím, co my jsme tam promýšleli. Jo. Mám pocit, že ale u Davídka ta svědectví byla taková, že on už z toho vězení ale přicházel a že ten kontakt jako nestratil, že měl ty podněty, že jako se říká, že ta svědectví, že jako neustále pořád tam něco jako studoval v tom vězení, neustále sebou táhl jako knížky a dostával se k informacím, že jako si držel neskutečný přehled v tomhle tom ohledu. Takže věřím, že tohleto vnímal nejenom, že měl to vlastní promýšlení, ale vnímal i ty podněty zvenčí, ostatně i o tom svěcení žen. K tomu byl článek v roce 1968 v časopise Concilium, který tohleto zase jako pokládal, uváděl. A taky si myslím, jak říká Zdeněk, že on v tomhle tom jako přemýšlel vlastně dál, že on přemýšlel spíš už o těch ženách. Ta role těch ženatých kněží, ta je dána jednak tím, že to byla doba, kdy byla zakázaná řecko-katolická církev v letech 1950 až 1968, takže tady byla starost o tuhle tu část církve, ale potom tady byla i ta zkušenost, že ti původní bohoslovci, kteří se připravili na kněžství a kteří bylo považováno, že to charisma pro to obdarování, pro tu kněžskou službu mají, tak z různých důvodů nemohli, nesměli, nevstupovali do toho kněžského semináře a připravovali se, byli v civilním zaměstnání,
a jako zvažovali, jak dál, případně už měli rodiny. A Davidek prostě dospěl k tomu, že si myslí, že se tohle, že to nestojí proti sobě, to charisma pro manželství a charisma pro kněžství. No, ale zase zajímavý je, to je takový drobný moment, ale bych řekl, že typický, že to, když to tak řeknu, to nebylo jako nějaké úzkoprsé pojetí kněžství. Už třeba ten požadavek, že ti kandidáti kněžství měli absolvovat prostě taneční, jo, a měli mít přehled obecný, je prostě zase zajímavou jako věcí a dokládá to tu jakoby otevřenost a řekl bych i to, že tady nejde jenom o to, jestli to byli jako ženatí nebo celibátní kněží, ale že to spíš zatím byla jako představa trošku jako jiného, otevřenějšího kněžství, přiměřenějšího té době. Je potřeba. Když jsem se lidi ptal, jestli mají kněží nebo kandidáti na kněžství pracovat manuálně, tak ona okamžitě nadšeně, samozřejmě musí pracovat rukama. Ale tohle taky není, tohle není nic nového. Zkušenost dělnických kněží prostě ze 40. let z Francie, tohle to tady bylo známý i u nás. A jako ty vize, které měli jiní autoři, třeba Jan Evangelista Urban, že tohle to taky měl, ta představa prostě kněze, který pracuje a je normálně jako mezi lidmi, není vytržen z toho prostředí, jako to často bývalo, to tady jako bylo běžné. Mohli bychom se teďka vrátit k tomu Obeřickému koncilu. To bylo vlastně, ten byl zvolán na sklonku roku 1970 právě k otázce postavení ženy v církvi a asi to byla tak hlavní rozbuška, po které se od Davidka část jeho blízkých odtrhla. A tak co vlastně byla hlavní námitka většiny účastníků té synody proti svěcení žen? Bylo to taky vedené obavami z nějakého rozdělení církve nebo obavami, co na to Vatikán, nebo co bylo tím důvodem, co bylo důvodem toho rozkolu? Jestli můžu, tak zličení sestry Lidy Javorové vychází takový zvláštní obraz. Davídek a možná dva, tři kněží biskupové, kteří jsou s ním, a velmi mnoho těch, kteří jsou proti něm. Ale potom během toho vyprávění o Kobeřickém koncilu, což je vlastně jako v Kobeřicích je velká fara, na které se sešli všichni ti svěcenci, ale sešli se tam taky několik žen. A jedna z klíčových postav, která tam měla být, tak měl být Stanislav Krátký, což byl další biskup té skryté církve, Koinotes. A ten měl vypracovat posudek, teologický posudek na možnost svěcení žen. Davidek si to připravoval, celou tu záležitost toho svěcení žen, a dělal to tak nenápadně. On prostě ty lidi, ty své kněze a ty své biskupy pomalu a nenápadně vedl, že k něčemu takovému by mohlo dojít. Když o tom mluví sestra Lída, tak ona téměř od začátku toho rozhovoru nechtěla říct celý ten výraz svěcení ženy. Ona vždycky říkala to. Jo. O tom se tam mělo mluvit a tak dále. No a já jsem to musel potom formulovat, co je to, a to je to svěcení ženy. Čili i pro ní pořád ještě je to jakési tabu. A musíme si představit, že ti kněží a ti biskupové a ty ženy, které byly na tom koncilu, tak vyrůstali ještě taky v trošku staré církvi. Prostě ta představa pro ně byla téměř nemožná. Bylo to něco téměř nepředstavitelného, to svěcení ženy. A proto Davidek to stavil hlavně jako postavení ženy v církvi. Čili ten koncil měl mluvit oficiálně o postavení ženy v církvi. Jenomže když tam přijel Davidek, jako úplně poslední účastník se tam zjevil, večer před tím koncilem, jak tomu říkal, nebo synodem, nebo sněmem, tak ho tam vůbec Bedřich Provazník nechtěl pustit. A říkal, ty tady nebudeš, protože ty máš něco za lubem. Prostě celé to bylo takové jako hodně konspirativní a hodně zvláštní, celá ta situace toho Kobeřického koncilu.
A Davidek, protože on byl trošku Napoleon, tak řekl, tak tohle ne, a zařval na ně všichni, na ty, kteří se mu postavili do cesty, a prostě chtěl si udělat pořádek. A celý ten Koberický koncil, když si to tak trošku představíme, tak byla jedna velká hádka. To byl jeden velký spor, to byla prostě bitva. Jo? Trošku bitva u Slavkova, když to tak řekl. A on tam nepřijel krátký. On tam nepřijel klíčový Davidkův svědek a klíčový teolog, který to měl všechno jako prokázat, že to je možné. Takže ještě během toho sněmu Davidek poslal pro krátkého tady blízko, jak jsou Sebranice, jak je pochovaný Halas, tak tam. A krátký nepřijel, ale poslal ten teologický traktát o tom ženském přisvěcení. Každopádně představte si, že ve 2 ráno študujete nějaký teologický traktát. Já když jsem si to celé prakticky představil, celý ten Koberský sněm, tak to musela být jedna velká hádka o to, jak to vlastně bude s tím kněžským svěcením. A jeden z těch hlavních argumentů, jak říkala Klára, byl, co na to řekne Vatikán. Co na to řekne Řím. Když Davidek potom odjíždí z toho Koberského koncilu, řidičem toho automobilu je Jan Blaha, další, to byl biskup, který ho vysvětil, Davidka, tak Davidek vzadu v tom autě říká, já to udělám. Já to udělám. A Lída říká, ne, to nemůžeš udělat, když jako všichni byli proti, nebo mnozí byli proti. Ale potom, když se hlasovala, tak ona říká, že to bylo 50-50, to hlasování o ženském svěcení. Ale to nikdo už nezjistíme, jak to vlastně bylo. Tak byl to zvláštní sněm nebo koncil. Jo? A každopádně Davidek potom se rozhodl už hodně na vlastní pěst, že tu Lídu vysvětí. No a jaké bylo teda stanovisko Stanislava Krátkého k té otázce svěcení žen? Je to asi na 4 nebo 5 průklepácích, napsané na stroji, má to sestra Lída u sebe na staré osadě, na sídlišti. Nechce to dát nikomu z ruky, takže já kopii nemám. Každopádně, když si to tak jako realisticky, když jsem se na to díval a realisticky to zhodnotím, tak to jsou prostě biblické a teologické argumenty pro svěcení ženy. Čili to není z dnešního pohledu žádný zázrak nebo prostě něco mimořádného. Jo, prostě je to, řekněme, vyfutrovaná argumentace pro to, aby mohla být vysvěcena žena a aby na tom koncilu to mohli rozhodnout, řekněme, odpovědně. Tak jestli ještě můžu k tomu tématu, tak ono to ale odpovídá té situaci, která se potom odehrávala v té debatě i v obecné církvi na té úrovni třeba Vatikánu. Jak jsem říkal, ta papežská biblická komise konstatovala, že proti tomu jako v Novém zákoně nejsou nějaké zásadní argumenty. A že to vlastně, když to tak zjednoduším, je to na rozhodnutí církve. Jo, a když to prostě přeneseme potom na tu situaci toho Koberického sněmu, tak je to opravdu o určité odvaze, o rozhodnutí, včetně toho vzít na sebe sílu, tíhu tohoto rozhodnutí a jeho důsledků, něco takového udělat. Jo, a já věřím, že v té situaci, v jaké to bylo, že jo, bylo to na začátku nastupující normalizace, že jo, pravdou je, že Felix Maria Davidek vnímal tu naléhavost situace a tu obavu, jakoby tu vizi církve a pronásledování, které ji čeká, vnímal ostřeji než třeba druzí, že on počítal s odvážením na Sibiř, s mohutným zavíráním, s represemi ještě horšími než v 50. letech. Takže byl v tom až paranoidní. No. Tohle, podle někoho to bylo vnímáno až takto, takže tohle jako bylo to rozhodnutí, ale jak říkám, já bych to vnímal i na té rovině jakoby osobní, jo? Ono už obecně to, že si jako za svoji nejbližší spolupracovnici od začátku vybral vlastně ženu,
jo, a udělal z ní potom jako generální vikářku, že na, tak to ne na každého působilo v tomhle tom ohledu dobře, mohly tam být jako pochybnosti, že prostě tady chce svoji favoritku prostě udělat, vysvětit na kněžku, že takhle to bylo vnímáno, nebo na kněze, Ludmila Javorová se vyhýbá tomu termínu kněžka. Ano, používáme generické maskulinum. A takže tenhle jako moment tam byl a myslím si, že to jako bylo vnímáno a jak říkám, ten argument toho, co tomu řekne Vatikána, tak tam je potřeba si prostě uvědomit, že i když nám to zpětně může vypadat, jaký to byly jako všechno velcí dobrodruzi a podnikali na vlastní pěst, tak tam jako byla snaha a byla nakonec i u Davídka ta snaha jakoby nejít proti církvi všeobecně. Byla to spíš myšlenka, Felix Maria Davídek to měl postaven tak, jako že ta lokální církev tady nějakým způsobem bude vyšlapávat nové cesty, nové kroky, které bude dělat pro tu obecnou církev, jako že tu církev bude v tomhle ohledu posouvat. Takže těch motivů tam byla celá řada, já si jako dovedu představit, že prostě Davídek, přestože konal různá přípravná shromáždění, kde se o tom jako vyjadřovalo, přiznám se zase, že nedokážu se úplně vžít do té atmosféry, ale co jsem se bavil s lidmi z toho podzemí, tak ono se kolikrát mluvilo v šifrách, jo, jak Zdeněk říkal, že říká, že to, že se to neřeklo na plnou pusu, ale to byl jako způsob komunikace, že se ty věci třeba úplně otevřeně jako neříkali a neprobírali, nebo že se probírali jenom s někým, že tam mohla i ta komunikace váznout. A pravdou teda je, že, jak říkám, tak myslím si, že tam i byla věc určitého otázky autority, kdo to teda nakonec zápětí jako rozhodne, jo? Že tam nebyla stanovena nějaká pravidla, kdo smí hlasovat, kolik jich smí hlasovat, vybíral to Davídek, nakonec to byla 50-50 a on se stejně rozhodl jako na vlastní věc tohle to podniknout. Jo? Takže těch motivů tam v tomhle byla jako celá řada a každopádně to prostě znamenalo, můžeme to vidět jako negativní, jako konec zlatého času Koinotes a rozdělení, no a nebo to zase můžeme vidět v tom tu pozitivitu, že se rozvolnily ty vzájemné vztahy a právě potom ta část těch biskupů začala jako podnikat vlastní, na vlastní pěst a větší věci a že to vedlo jako k většímu rozvoji té aktivity. Tam je takovým jako paradoxem, že zatímco to svěcení, takže na těch kněží v pořádku, ale že těch žen Davídek podporoval, tak zase nechápal, že ta potom ta skupina těch kněží, co odmítla to svěcení žen, že ale zase potom jako udělila biskupské svěcení ženatým mužům, což zase bylo považováno jako za něco, co se nedělá. Že? Takže, jak říkám, on je taky potom koncilu exkomunikoval. To jo, no tak já myslím, že ne. Nebo suspendoval. Suspendoval, ale oni šli že, za tím Dubovským a ten z nich to suspendování sněl, že to jsou takový jako, jak říkám, věřím, že to byl velký jako zápas a že tam hrály roli jako různé motivy v tomhle tom ohledu. A znova se vracím k tomu, ano, Felix Maria Davídek, podle mého, toho, co o něm vím, prostě je to na hranici geniality a to sebou často nese i tu věc toho určitýho jako nepochopení. Tě zaujalo, že jak se Ludmila Javorová vlastně vymezuje vůči feminismu. Zjevně teda nešlo o nějakou snahu o rovnost se svěcením žen, ale spíš o využití nějakých specificky ženských darů. Můžete k tomu něco říct, Zdeňku? Já si myslím, že v tom hraje roli taky to, že ona se vnímá jako řádně vysvěcená žena, která byla vysvěcena řádným, sice v mimořádné době, ale řádným biskupem, který měl kontinuitu, řekněme, svěcení, posloupnost papežskou nebo kněžskou a biskupskou. A čili ona se musela vymezovat od roku 90 vůči všem ženám, které to brali jako určité privilegium, jako mocenskou záležitost vůči mužům, taky v církvi. A když potom zjistíte, kolik žen už bylo vysvěceno různým způsobem, třeba na lodi, mimo jakoukoliv diecézi, někde na moři, aby prostě mohli vykonávat kněžskou službu nějakým biskupem, který byl automaticky třeba suspendován nebo exkomunikován, tak jejich řada. Dělo se to v Americe, dělo se to, myslím, že i v německé církvi,
A ona přece jenom tím, že už jí bude 90, tak ona není z toho těsta těch moderních feministek, které to berou trošku jako mocenský boj, ale ona je vlastně tradiční katolička. Jo, ona je katechetka, která bývala teda katechetka, dneska už ne, nedělá katechezi děti, ale chodí normálně do katolického kostela, normálně chodí ke svatému přijímání, uznává kněze, uznává diecezního biskupa, čili v tomhletom smyslu ona není bojovná feministka, to v žádném případě. A taky se prostě mentálně vůči tomu vymezuje, protože když si tam čtete ty její názory, tak jsou velmi často hodně tradiční. Já bych s tím asi se Zdeňkem úplně nesouhlasil. Já ty škatulky jako tradiční katolička tak úplně nemám rád. Ano, když začnu od konce, je to pravda, jsou v tom rozhovoru takové jako určité příliš zjednodušující stesky daný prostě jinou generací, jinou dobou. Přesto ale oceňuji, že ty myšlenky, které tam zaznívají, jako opravdu jsou lezdy jako moderní a myslím si, že dneska by zněly moderně. Tam spíš bych řekl, že je prostě určitá jako bariéra a ne úplně vždycky jako pochopení. Jo? Já tím, že... Jde hodně o to vymezení se vůči tomu, řekněme, rebelujícímu feminismu. Jo? Já když jsem o tom přemýšlel, já jsem si říkal, a není to trošku jako analogie vlastně se vztahem církve k dělníkům v 19. století, kdy vlastně jakoby tím, že je církev hodila přes palubu, tak jako v tom dělnickém hnutí a mezi těmi pracujícími prostě vznikly ty nálady, které byly prostě proticírkevní, protože vnímali tu církev jako propojenou s těmi strukturami, které jakoby v tomhle utlačovaly. Takže já v tomhle tom smyslu ve velkém zjednodušení zase vidím analogicky to, a byl jsem i přítomen nějakým těm diskuzím s feministkami, jo? Tam je to kolikrát prostě, protože oni to, co jako zažili, nebo to, na co navazují a jak vnímají tu katolickou církev jako ta, která prostě ty ženským, těm ženám nedává prostor tím, že jakoby utlačuje a tak dále, mluví z pozice muže. Jo, ono to třeba tam v tom rozhovoru, co si ty ved, tam jako to není, ale mně se líbí, že v jiném rozhovoru třeba jako říká, že jí prostě vadí, že liturgické modlitby jsou modlitbama mužů, že se obrací těm mužským jazykem, že jí, a když jsem čet tohleto, že jí jako že se diví, proč to ženám nevadí, že jí teda vadí se modlitbu mužů. Já jsem říkal, no tak, ale to je jako feminismus jako vyšitej. Jo? Jenom o to, jako co ona si představuje pod pojmem feminismus a tak, ale to vnímání, tu senzitivitu, kterou proto má, jak říkám, která mě ze začátku přišla naivní, když jsem čet o tom, jak si chtěla šánout na ten biret, ale která, když potom to dál jde a člověk potom pátrá po dalších textech a tak jako bych řekl, že v tomhle tom je hluboce jako feministická. Jo? To propojuje to s tím pojetím poslušnosti, který byl jako navyklá z domova, ale i z té církve, ale i vlastně ze vztahem k Davídkovi. Jo? Ta poslušnost, se kterou ona v roce 1996 přijme ten zákaz, velmi se jí to dotýká, bojuje s tím, řekne, že to charisma prostě má a že se ho vzdát jako nemůže, ale respektuje, podobně jako respektovala po svém svěcení, že nebude tu službu vykonávat veřejně, podobně jako byla zvyklá, že různý příhody bude vyprávět, jenom když jí to jako autorita dovolí, tak takhle přijme tohleto, protože nemá tu potřebu, jak tam ty říkáš, ona nemá potřebu si to jako vybojovat, ale ve skutečnosti bojuje jako velmi, jo? Ona je bojovnice, šílená bojovnice. Bojovnice v tomhle tom jako je a ten jako moment toho, když to tam je pořád, že ještě než vyšel Davídek z vězení, že? Tak ona byla s tou skupinkou těch žen a prostě říkala, hledali jsme prostě kněze a nenašli jsme jako kněze, který by proto měl pochopení, který by nás jako ženy mohl víc, který by nám jako v tomhle mohl odpovídat. Jo? Takže já bych řekl, že v tomhle tom jako Lída je feministická naprosto bez debat, akorát, že to prostě nemá ty podoby, to zase je to, co my si představujeme jako pod tím feminismem, že hned vidíme nějaké jako bojování. Ale to, že jako velmi zdůrazňuje to, že ta církev je prostě mužská, že prostě proč by muž měl prostě ženě říkat, když ji vůbec jako nerozumí její duši, jejímu nastavení, jo? Tak tady bych řekl, že říkám, to vnímám jako velmi silně feministicky. A právě překvapuje, jo, že... Díky za to, díky. Překvapuje mě to, že to je prostě mnohem dřív, než se to jako potom objevuje jako obecně, jo, v tomhle tom ohledu.
No, ale tady bychom možná mohli i zmínit, přece jenom to v té knížce taky zaznívá, ona nebyla ojedinělý hlas zase, který by to takhle viděl, že jo, to podhoubí těch sester, které volali po nějaké jednak pastoraci víc zaměřené na ně, potom je tam citovaný ten dopis nějaké františkánky, která tu otázku jako naléhavou, osvěcení žen vnímá taky velmi jako naléhavou, takže to ani v Čechách v té době to rozhodně nebyl úplně jakoby blesk z čistého nebe. Ne? Ono je to někde asi v podhoubí a není to příliš formulované, řekněme, tyhle ty názory. My je tak úplně neznáme. Prostě těch velmi aktivních žen i intelektuálně v církvi tenkrát tolik nebylo. A myslím si, že prostě ona si musela připadat jako takový totální partizán tenkrát. Jo. Já teda, my tady máme ve farnosti přinejmenším jednu ženu, která byla přímo na Kobeřickém koncilu, což je velmi zajímavé, že oni tam vlastně pustili i několik mladých žen, protože té muselo tenkrát být třeba 25. Jo, je to zhodou okolností taky Lída. A s tou jsem jel tady z Tuřanského hřbitova, tak mi trošku o tom vyprávěla. Bohužel my ty názory těchto žen vlastně nemáme moc sformulované. To, co prostě vytáhla Lída někde ze šuplíku, ten názor té sestry pro ženské svěcení, který je velmi takový progresivistický a velmi autonomní, tak takových názorů člověk vlastně v té naší, mluvím o československé církvi, téměř vůbec neslyší, jo? Nebo neslyšel aspoň doposavat. Čili ta Lída, ona má hrozné takové obavy, jakože ji někdo bude považovat za jedinečný fenomén v církvi a že prostě ona nemůže v 89 letech se stát nějakou mluvčí nějakého hnutí. Každopádně to, co se tenkrát stalo, to ženské svěcení a to, že ona si to prostě nese dodnes, tak je obrovské poselství pro ní, ona si to tak nese. No a na nás asi bude to teď nějak ještě přeformulovat nebo sformulovat. Já si můžu, já bych tam rozlišoval zase. Já tam opravdu vnímám ten, jak jsem to před chvilkou říkal, jako ten feministický aspekt, nebo respektive to vnímání té potřeby, aby ta církev nebyla jenom mužskou záležitostí, aby brala v úvahu ženy, nejenom ty, jako kdo jsou v těch zpovědnicích, ale i jako ty, které mají to charisma, které ta církev tím, že jim neumožňuje vstup do těch struktur, takže ho nechává jako stranou, bych vnímal jako jednu věc. Jo. Otázkou druhou je ale to, ta služba toho kněze, jo, která z toho, co tam jako je z těch svědectví lidí, kdy vlastně ona to kněžství ale nakonec ani nemohla vlastně uplatňovat. Jo? A ta služba kněze, která je závislá na to, ta se nedá zvládnout jenom tím, že budou, jakože někoho vysvětíme. Že? Ta služba potřebuje taky ty, kteří tu službu budou, ta církev, aby tu službu jako přijala, aby se stala jako by standardní věcí. A že? Máme zase ta svědectví, že těch žen bylo víc vysvěcených a vím, že Lída zase to vnímala těžce, že se toho některé potom jako vzdali, že, nebo tak, že potom nechtěli mluvit, že to jako vnímá, jako, že je ta jediná, na který to jako zůstalo tuhle tu myšlenku nést. Ale znova říkám, to je tam propojený, bych řekl, s tím, že ona to vnímá, ne že nese svoji myšlenku, ale že nese tu myšlenku Davídka, že jakoby v tomhle tom ohledu nese. Jo. Ale tady je ten druhý aspekt, že má-li takováhle služba mít potom v církvi smysl, tak je potřeba, aby byli jako lidé, kteří jako jí přijímají. Jo. A teďka jako jak se to vlastně, jak se tohle to udělá. Jo. Já jsem zase nad tím váhal, říkal jsem, nevím, jestli tady ta kniha tohle téma může posunout, já si myslím, že ta kniha může na to upozornit a člověk, když se bude dál pátrat, dozví se o dalších textech, včetně i těch disertacích, o kterých Lída říká, že jsou bláboli, ale vznikly dobré práce na tohle téma, jo, a jít jako trošku dál, vzít tohle jako zajímavé jako setkání a snažit se dozvědět dál, protože říkám jinak, samo o sobě ta knížka působí v tomhle ohledu kontroverzně. Jo, ale jak říkám, ty služby a ty, i ty různé podoby pastorace prostě
chce mít nejenom toho služebníka, nejenom tu službu, ale prostě i jakoby ty lidi, kterým se slouží. Jo? A v tomhle vidím trochu problém. A znova říkám, vracím se zase k tomu, jak s tím nevděčně jakoby ta církev naložila po roce 1989, když se prostě o tom ani nebudeme bavit, když to prostě nechceme slyšet, protože nám to, ježí se nám přitom srst, přijde nám to proti církevnímu právu, prostě takhle to neplatí, takhle to prostě nefunguje, takhle to pán Ježíš si nepředstavoval a takovýhle další věci, tak jenom zaspáváme uši a děláme z toho prostě strašáka, jo, takže to předporozumění je v tomhle ohledu velký a naštěstí žijeme dneska v takové době, že dneska už tohle funguje spíš jako opačně, jo? Že dneska, když se objeví, že bude knížka, rozhovor s ženou, knězem, tak, jak říkal Martin na začátku, tak naopak to zapůsobí, to zvedne jako pozornost. Ale jak říkám, aby se promýšlela tato služba, a to je to, i k čemu vyzývá současný papež František, tak si myslím, že je potřeba opravdu jít jako dál. Jo? Troufám si, že třeba to české prostředí i z jiných fenoménů to vnímám, je v tomhle jako strašně jako zatvrdlý a konzervativní, jo? Že ty pozice, já nechci asi uvádět nějaký jako konkrétní příklady, ale prostě to vnímání muže a ženy tady obecně je prostě porušený a je to zajímavý, že i u těch církví, které mají tu ordinaci žen třeba už od poloviny 20. století, prostě stále ty ženy jako nejsou v těch funkcích jako vedoucích a rozhodujících. Jo, takže bych řekl, že to není třeba ani tak problém jenom církevní, že v tom našem kontextu je to víc ještě jakoby problém prostě kulturní od toho našeho prostředí. Přitom je to paradoxní, že jo, protože ta skrytá církev udělala kroky docela velký tímhle směrem, ale současný stav, jak kdyby k něčemu takovému vůbec nedošlo. Já jsem ještě na to, co jste, Martine, říkal, mi z toho plynou dvě takové otázky. Jednak, jak vlastně Ludmila Javorová žila a žije svoje kněžství, když celou dobu nemohla oficiálně působit, to je jedna otázka. A potom ještě, to je otázka, kterou i vyzdvihl Pavel Hradílek ve svých několika připomínkách té knížce v listopadovém čísle Getseman, a to je otázka teda těch dalších žen vysvěcených Felixem Maria Davídkem. A co se o tom ví? Nejenom Felixem, jo? Nejenom byli ne. Jiní světitelé. Tak teda první otázka je, a potom už bychom to možná měli sunout ke konci, protože už to možná bude dlouhé, tak vystřihnem tohle. Ale jak teda žila a žije Ludmila Javorová svoje knižství, když celou dobu nemohla oficiálně působit? Tak to se přiznám, že si myslím, že by byla spíš otázka na Zdeňka, který s ním o tom mluvil. Já jsem s ním o tom nemluvil, vím jenom to, co říká v těch svých vzpomínkách. Já bych to nazval skrytá existence, naprosto diskrétní existence, až neuvěřitelně. Ona žije v jednopokojovém bytě, ale neustále je ve spojení se spoustou lidí, kteří se zajímají o skrytou církev. A jsou to velmi často buď farníci, židenic, nebo to jsou studenti, kteří na to téma bádají. Je to do jisté míry i zahraničí, protože v zahraničí to velmi rezonuje, tahle ta otázka. No, takže ona bohužel už není fyzicky úplně zdatná na to, aby mohla reagovat, aby se mohla teďka zapojit do té diskuze, kterou my tady třeba vedeme. Jo? Ale já bych to rozdělil na dvě fáze, tu její kněžskou existenci, a to je ještě za totality, po jejím vysvěcení, kdy ona si musela alespoň u těch přátel Felixe Davídka vydobít nějaké postavení. To, že ona byla generální vikářka, tak asi, já mám dojem, nebylo přijatelné ani pro ty nejbližší spolupracovníky Davídka. Prostě bylo to problematické. Takže ona mu dělala ten servis, dělala mu zázemí, dělala mu takovou sekretářku, dokonce on tam u ní 5 let bydlel, no a ona ho de facto taky doopatrovala až do smrti v roce 88.
A potom, že rok 88-89 přichází svoboda a ona nějakým způsobem se stane veřejně známou, protože ta informace o tom jejím svěcení prosákne do médií přes rakouské časopisy. Já si myslím, že to byl Kirche Intern, která to zveřejnila. No tak prostě ona musela jít z kůži na trh, ale nechtěla moc. Jo. Protože v Rakousku o to byl obrovský zájem, dokonce jela do Ameriky, kde se setkala s nějakými aktivistkami, feministkami, které dokonce tam byly vysvěcené na kněze, několik žen, takže to pro ní byl obrovský zážitek, jak funguje ta americká církev. Ale tady se nikdy žádnou prorokyní nestala. Ona tady žila pořád až dodnes takovým partizánským způsobem života. Vyšla o ní teda jedna knížka, že v roce 2003 v nakladatelství Cesta z hlubin bezedných, což udělala shodou okolností zase americká sestřička, nějaká Miriam Winterová, čili to neudělal žádný Čech. No a vlastně ta její existence pořád zůstávala, podle mě i přes tu knihu zůstávala skrytá a ona vlastně dodnes má takové trošku chování jako voják, který je pořád ještě v zákopě a čeká, jestli přiletí nějaká střepina z nějaké strany. Takže pro ní to vůbec není jednoduché o tom mluvit a ona s tím vlastně není úplně srovnaná s tím veřejným traktováním jejího kněžství. Tak já si myslím, že to souvisí i s tím, co vlastně jako zažila, že tam je taková ta věc, že třeba ona různé věci jako vykonávala, působila, když se potom jako zveřejnila ta informace nebo zjistila ta informace, že je teda vysvěceným knězem, tak jako zjistila, že se od ní řada lidí jako odvrátila, nebo vím, že vzpomínala, že třeba i si všimnul kněz v kostele, tak najednou začal jakoby kázání obrátil proti ní, jo, že jako zažila... Nechtěli dát rozhřešení třeba taky. Že zažila tyhle ty jako ústrky vlastně dvojí, že ona působila jako ve skrytosti, nebyla touto. Já jsem vždycky vysvětloval, když se na to ptali v zahraničí, že, tak jsem říkal, a možná, že to zrovna bylo tehdy krátce po tom svěcení na Dunaji, myslím, že v roce 2002 nebo kdy to bylo, tak se zajímali o tenhle ten příběh a já jsem říkal, ale to nebylo jako, že se to nesmí, tak se to tady jako udělalo, jo? Že to mělo ty kořeny právě s tím vězením nebo i s tím jakoby jakým jako prorockým takovým momentem a já si jaký myslím, že tam jsou prostě zajímavý podněty, které by snad mohly oslovit, já to nedokážu úplně posoudit, protože kněz nejsem, ale myslím si, že by oslovit kněze mohly, to když ona mluví o tom, že je tu apoštolkou parúzie, že prostě je potřeba tam opravdu to souzní s tím, co říká papež František, možná třeba trochu jinými slovy, že je potřeba se otevřít duchu, že je potřeba připravovat tu cestu duchu, že prostě ten duch tvoří nové věci a my jim nemáme bránit, i když jsou třeba někdy přesahují ty naše představy, nebo to, když třeba mluví o tom, že kněžství má být dynamické, ona to tam úplně nerozvádí, ale z těch jiných zase textů je ta představa opravdu ne toho, kdo si plní svý povinnosti, kdo se řídí úzkostlivě předpisy, ale tomu, kdo je otevřený. A to je právě, to se mi na tom jako vlastně líbí, že přes takový ty různé věci, které jsou dané třeba tím věkem a tím, tam, kde se vymezuje, tak v tomhle tom je jakoby velmi stále jako mladá a angažovaná a v tomhle tom mě to přijde jako vlastně nejzajímavější. Jo. Já chápu a obdivuju Zdeňku, že ona sama říkala, že seš první, komu takhle jako se otvírá úplně, že opravdu klubok dolů před tímhle s tím dílem. Na druhou stranu je to ohromná práce, protože všechny ty rozhovory s ní předchozí vždycky byly výrazně upravovaný, protože prostě ona skáče vždycky z desetiletí sem, desetiletí tam. Ale je to tak, vždycky 15 minut musím mluvit sama a teprve potom se můžu ptát. Většina těch rozhovorů vždycky byla udělaná, takže oni to potom jako seřadili tak, aby to do sebe jako pasovalo. Proto ten tvůj text působí jako hodně neuhlazeně, ale věřím, že právě je to autentické vyprávění, ale neměli by tam právě zatím jako různým jako zmatkem, případně i těmi nepřesnými historickými údaji by tam jako opravdu nemělo podle mě zaniknout
tohle je podle mě důležitý, to nasměrování do budoucnosti, že? Teď ona by mohla vzpomínat na zlatý dobrý časy s Davídkem a další věci, ne, ale ona je otevřená, i v tom svém věku je otevřená do budoucnosti a i stále jakoby předpokládá, že to, co se jako udělalo, není věc uzavřená do minulosti, ale že to má posloužit jako budoucnosti. Jo? A tohle se mi na tom jakoby vlastně líbí a tohle to, když by si z tohohle jako ty čtenáři vzali tenhle ten jako podnět opravdu nebát se a promýšlet a být kreativními, přičemž, jak říkám, u Davídka ani u Ludmily Javorové to zase nebyly jako úplně jako hura akce, byly to věci, které opravdu rostly, ať už pobytem ve vězení, nebo prostě pobytem v tichu a studiem a takovýhle, to nejsou úplně jako hurá akce, i když nám to tak může připadat, jo. Ale prostě ta otevřenost, že se dívám dopředu, že se nestahuju do minulosti, nesnažím se obnovovat nějaký dávno zaniklý formy, ale že se otvírám a jsem vnímavý pro ta znamení času, to mě přijde na tom vlastně nejlepší. Pro mě bylo úžasné, že vlastně já jsem vnímal ten rozhovor jako rozhovor kněze s knězem. A ohromně to obohatilo moje vidění kněžství jako takové. Já si myslím, že vlastně to je jeden z takových úžasných výsledků toho rozhovoru, že vlastně ty ženy nám mají co říci a že by měly vést exercici a že by měly prostě třeba i zpovídat. To si teď nevěděl, že to takhle má. To si nevěděl předtím. No tak, něco jsem tušil. No. Já myslím, že už nás čas pomalu tlačí ke konci, tak mně se strašně líbil teda ten citát, co jste dali na úvod z Jana Rybáře při Panichidě za Felixe Maria Davídka v roce 2019. Tak já z něj možná kousek přečtu a pak ještě na úplně samotný závěr sem pozvem Benedikta Mohelníka, jestli nemá nějakou otázku nebo komentář nebo něco. Myslím, že totiž ta slova Jana Rybáře hodně rezonují s tím, co jste tady oba říkali. A myslím, že je dobrý, když zase vzpomíná na něj, o Felixi Maria Davídkovi tady, vzpomíná na něj jen malé stádečko, ale on hlásal univerzalitu Krista. Proto bude jednou vzpomínán celou církví. Ta totiž v přítomnosti jen stále mluví o nutnosti reform. On však konal. O čem zákonníci říkali, že to nejde. On to udělal a šlo to. K čemu nyní nemají odvahu biskupové celého světa, včetně římského, k tomu měl Felix odvahu už před půl století. Papež František říká, že kněží mají strach z evangelia a proto sahají po církevním právu. Platí to tedy bohužel i o něm. Proč nedá příklad a nestáhne ruce na poctivé katolické táty, mámy od rodin? Církevní právo se rádo cpe všude mezi Boha a člověka. V dějinách církve snad nebylo člověka tak odvážného, rozvážného, rozhodujícího a riskujícího, jako byl náš Felix. Kladl důraz na vzdělání svých necelibátních kněží. Jeho prognóza neklerikálního duchovenstva s vlastními příjmy a bydlením se ukazuje stále víc jako jediná možná v budoucnosti. Tady by bylo témat na několik celovečerních debat, ale máš, Benedikte, něco k té naší debatě, kterou si celou dobu poslouchal? No já za tu debatu velmi děkuju, Páro, za skvělé moderování a oběma našim hostům za skvělý rozhovor. Já myslím, to, co jsi řekla úplně na konci, tak to se mi tady honilo hlavou vlastně celou dobu. My dneska jsme mohli díky tady té rozprávě vlastně nahlédnout do celého toho pozadí, připomenout si pro někoho možná úplně objevit věci skryté církve, které se udály. A vůbec tu nešlo o to hodnotit nebo prostě aplikovat nějaké, já nevím, kanonické nebo dogmatické kategorie na to, co se skutečně stalo. S tím nic nenaděláme, nebo to je dobře vlastně to vědět a snažit se to pochopit. A to myslím, že k tomu ta debata velmi teda přispěla, aspoň pro mě. Vlastně nahlédnout do toho, co se tehdy a proč událo. No a vlastně to otevírá tolik otázek, že teď si tady vůbec bych nechtěl jaksi nárokovat nějaké klást provizorně možná za všechny, kteří by tohle mohli poslouchat nebo budou poslouchat, ale možná bych raději vlastně nechal to otevřené pro ty další debaty.
protože těch věcí, které se tady ukázaly a které ta zkušenost skryté církve pořád nabízí, tak to je tak nevytěžené bohatství, že se to určitě nedá ani za jeden večer. Koneckonců, jak jsi říkala v úvodu, že máme naplánováno celou řadu dalších debat, které se zatím nemohly uskutečnit, tak vlastně i tento večer vlastně nám jenom otevírá prostor vlastně se ptát, co oni tehdy zažili, tak čím prošli, jak uvažovali, tak vlastně čím je to inspirativní pro nás. A ten potenciál teda, ten pro mě z toho úplně čiší. A vůbec to není otázka, jestli světit nebo nesvětit ženy, to konec konců i pro Ludmilu Javorovou není možná v tom prvním plánu. Že jo? Je to pro ní hlásání evangelia, je to duchovní péče, je to doprovázení těch lidí, hledání prostě adekvátních prostředků v naprosto nepředstavitelných podmínkách. A i když doufejme, že se nedostaneme do takové situace, že se bude zase muset řešit, jak zajistit pastorační péči ve vězeních pro ty, kteří tam jsou z politických, náboženských nebo prostě jiných nespravedlivých důvodů, tak to vůbec neznamená, že prostě pastorace je dneska zvládnutá a že všechny oblasti máme skvěle pokryté a že se nemáme na co ptát. Právě naopak. Takže já jenom opravdu děkuju za tuhle skvělou rozpravu a vlastně se těším, že v rámci našich úvah Dominikánské 8 dobře vytipujeme témata, se kterými půjdeme dál. Tak jo, tak já vám všem poděkuju a budu se těšit na nějaké další setkání. Jinak co se týče programu Dominikánské 8, tak doufáme, že se v příštím týdnu zase urodí nějaké video nebo stream, to ještě se uvidí podle bezprostřední situace. Příští týden máme na programu další debatu k tématu normalizace nebo recepce normalizace, tentokrát se dvěma historiky, s Jiřím Sukem a s Matějem Spurným.